Tak ahoj, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska pokračujeme na dodávce, tak jak jsem slíbil, že ty práce jsme neukončili, tak jsme ji dneska dali do dílny. Vidíte ji krásně ještě bílou, nejsou ještě hotové ty prahy, takže já teďka jdu vyvařovat ty prahy, co chybějí. Carlos to jde odstrojovat a nějak máme v plánu to přes víkend nebo krátce po víkendu hodit do laku. Tak uvidíme, snad se nám to podaří. Naštěstí toho odstrojování není tolik, ale o to víc je toho zase broušení, protože je na tom fakt jako raketa prostoru. Tak snad se nám to nějak podaří. Mimo jiné jsem dneska dodělal tu 36. Já jsem vám o tom ani nic moc netočil, protože když jsem na tom dělal nejvíc, tak kamera byla u kluků, když se leštil závodák. Takže 36 je hotová. Natáhnu se, vyrámovaná. Natažený vedení na ručku. Hotový rejdy. Já je zkusím. Takže rejdy je vlastně úplně stejný setup, jako mám já na závodňáku. Tak snad to bude všechno fungovat tak, jak má, no. Zítra si proto Pavel přijede a odveze si to. V neděli by měla přijet nějaká třicítka. My samozřejmě, jak říkám, celý víkend budeme věnovat té dodávce. Je to asi 5 minut, co jsme ji dostali dovnitř. Takže máte to fakt hnedka za čerstva. Jediný co, tak je tady trika sundaná, tamhle ta guma, jinak se na to ještě nehráblo. Takže jdem na to. Já se vám budu pokoušet postupně něco točit a co víc, snad to půjde dobře. Zatím. Průběžně tady točili, Segra tady pobíhala s kamerou, když zrovna neměla v ruce brusku, protože brousila dneska taky, to jsem čuměl. Omlouvám se, jestli vypadám staře, nebo zaprášeně a takové ty věci. Nebudu se některak šnořit, jsme prostě na dílně a makáme. Je asi jedna hodina ráno a někdo a jede taxík k nám na dílnu. To bude Ondřej, viď? Na pokec. Ale tak, kde jsme to skončili? Tyhle ty dveře, ty šoupačky bych celkově neřešil, ty se teďka prostě jenom nalejou, protože se mi nějak nedaří sehnat kloudný šoupačky, takže se nebudou moc nít teda hrotit, trošku se vybrousej, nebudou se rovnat, jsou celý zvalchovaný, nalejou se, ať je to celý v jedné barvě a budu dál schánět šoupačky, toužím po těchto těch šoupačkách vyšších s oknem, takže to budou až šoupačky, které prostě si budu snažit dávat do topu. Mohl bych vyříznout okno do tenhlech, ale prostě fakt, jak říkám, jsou celý zvalchovaný, nebudu to rovnat. To radši fakt někde seženu jiný. Takže ty nějak nehrotíme, nekoukejte na ně, ty budou prostě fakt jenom v barvě. Tady na té straně je kompletně hotový celý ten práh. Tady vlastně odsaď to začíná pod těma šoupačkama, tady je trošku tma, omlouvám se. Už jsem zasnul, možná rozsvítím ještě teda. Jau, to pálí, to tady šajnilo celou dobu. Trošku světla. Takže tadyhle ten práh je celý novej, až dozadu. Musím odevřít, jestli mi to půjde. Na těch šoupačkách chybí momentálně jeden pant. Jo, takže tady vidíte krásně novej celý práh. Auto je tak nějak odstrojený. Tak nějak, no. Auto je snad odstrojený už celý. Myšáku, máš tady sundaný všechno, viď? Takže auto je odstrojený kompletně. Tady na té straně, já jsem si myslel, že ten práh budeme dělat celý, protože jsem si po to jako nikdy nějak jako nelech, abych se podíval, ale tady na té půlce ten práh někdo dělal.
na tyhle tý první části, takže ten je fakt jako v pohodě, zevnitř krásně pěkný, prostě nikde žádná puchejc, nic. Takže tady byl problém v tom v téhle zadní části. Tady to byla i díra, takže to jsem takhle vyříz. Dám si tam nový plech. Dodělá se tenhle ten práh a mělo by to být hotový. Tady ten roh, ten utrpěl nějaký srážky, takže ten byl jako zasekaný dovnitř, tak to jsme reverzákem vytahali ven. Jsou vybroušený všechny ty místa, které byly jako opuchejřovaný. Zítra se to překytuje. Překytuje, vybrousí, bude to dobrý. Trošku jsme pošolichali dveře nahoře, protože ty byly tady, odsaď byl obrovský lavor. Tam ještě něco je, možná to trošku srovnám. Uvidím, já to furt beru jako dodávku, takže žádnou úplně velkou křeč. Vyřízli jsme ten plech, co bylo místo okna. Dá se tam okno a vlastně celý tenhle ten zadek plus celý tenhle ten bok už je obroušený, takže zbývá jenom dokytnout ty místa po terzi a de facto jakoby ta strana bude připravená na lak. A zbývá nám teda obrousit tuto stranu, celý předek a střechu. Takže tak, tolik asi po prvním večeru tady a my půjdeme asi dom, ne? Sedem na to. Pojedem. Tak jo, tak my mažem a zítra se vám zase přihlásím. Čest. Ahoj. Ahoj, tak tady máme lakování dodávky, den druhej. Za mnou už vidíte jenom závodák 30 Česka, už je předaná. Pavel si dneska odvez, takže tady máme vyklidněno a tady teďka Carlos dělá kravál. Tenhle bok už je celý obroušený. Dneska maká i hudba s náma. Druhý už je taky? Tak druhý bok už je taky hotový. Tadyhle už jsem začal kytovat různý místa, co jsem potřeboval. Teď jsem se vrhnul tady dopředu. Tady to bude vidět. Jsou takhle byly zaražený obě špičky. Tadyhle je zrovna míň. Ta druhá byla horší. Někde ji tady mám. Jo. Takhle zvalchovaný byly ty špičky, to auto do něčeho nabouralo, asi do nějaký korby, kamionu nebo něčeho takového. Tak jsem vzal špičky z druhého, tady jsem jednou už navařil. Tady mě čeká ještě vyměnit tu druhou. A kytne se ještě tohle. Carlos ještě vzadu vybrušuje na dveřích nějaký vorezlinky, tak tam ještě přijdou asi dvě místa na takový malý záplatky. A měli bychom vypnout už svářečku a už jenom brousit. No, tak takhle on tady dělá kravál teďka. Čau, Kájo! Ahoj! Tak ahoj. Omlouvám se, jestli vypadám jako modrej feťák, ale mám trošku plnej už modrej nos. Zase takovej ten typický můj problém, že jsem úplně zapomněl natáčet. A prostě jsme tu dodávku brousili. A nějak se to přehouplo. A dneska jsem začal lakovat. Auto je teďka po dvou vrstvách. Nejsem vůbec žádný lakýrník, stejně tak jako nejsem karosář, takže s každým vzatím do ruky pistole se učím. Takhle vypadá auto po dvou vrstvách, je ještě prostě hrozně pomarančový. Tady jsem zkusil nalejt blatníky, tak samozřejmě se by to hnedka utrhlo, takže ty blatníky si pak asi někdy cvrknu ještě jednou. Ale zrovna jsem měl na drátě Míru, toho, co lakoval Bavoráka. A zrovna jsem si všim toho blatníku, tak říkal, že jsem ještě moc hr, že je docela chladno, takže ať nečekám 15 minut mezi vrstvama, ale klidně půl hodiny i víc. Takže si teďka ještě chvilku počkám a kapota docela ujde. No, jako samozřejmě je to pomerančový, je to dodávka, nevím, jestli to vidíte tak nějak proti tomu světlu, já to tady stříkám pod dvouma zářivkama, svítím si skoro telefonem. Takže chvilku ještě počkám, zkusím nalejt ty boky. Ale nějak mě to prostě netrápí, my jsme prostě chtěli, aby to auto pasovalo k Bavoráku a není to úplně v topu a to se prostě nedá nic dělat, je to dodávka furt lepší než ta okyslá bílá, co na tom byla. Tak ještě s tím zkusím něco vykouzlit, omlouvám se, že fakt netočím, ale prostě buď s tou bruskou v ruce, svářečkou nebo pistolí to prostě nějak nejde, takže takhle zpětně spíš nějaký reporty a ozvu se asi, až to bude, ani nevím, jestli ještě dneska. Dneska ještě udělám ještě jednu vrstvu a nejspíš kameru vám zapnu zítra, až to budeme odlepovat a dívat se na vzniklé škody.
Máme za sebou ten náš úplně turbo víkend, kdy jsme tady makali všichni na té dodávce, jak splašený. Díky moc Carlosovi a Ludvovi, který prostě tady fakt na tom dělali, jak jen to šlo. Carlos do toho ještě jezdil do práce, takže ten to měl taky hodně nabitý. Ludva, ten byl jaké sobotu ještě v práci, pak stejně ještě přijel a byl tady se mnou. Takže děkuji. Pak díky Ládíkovi za pistoli a za pomoc při lakování. To samý Verunce, která tady kolem mě lítala, když jsme lakovali. Dopadlo to tak, jak to dopadlo, to ukážu nejdřív takhle. Ano, je to modrý. A ne, nejsem lakírník, takže ty blatníky, co mi stekly, jste viděli už včera. Pak jsem šel stříkat ten zbytek a jsem půjčenou halogenku a stojanu, abych tady něco viděl samozřejmě, co čert nechtěl, mi v tom praskly žárovky. A stříkalo se to v tomhle světle. A do toho jsem si jedný ruce držel telefon, stříkal jsem a svítil jsem si, pak mi svítila Verča, pak mi svítil ještě Láďa a vlastně za svítu telefonu se to auto nalilo. Takže se mi to samozřejmě utrhlo ještě, máme to fakt blbě vidět tady po světle. To určitě uvidíte, tady je takhle široká. A tady je takhle široká. A to čelo nahoře je tam taky taková. A pak už je to snad dobrý. Jo, možná někde na zadních vratech bylo z těch děr, co je znak, že to vyteklo, ale to se asi schová znakem. No v každém případě teda není to úplně top. Mírně je to pomerančový, to je jasný. A jak říkám, nejsem žádný lakýra, ale za prvý je to dodávka, za druhý tímto způsobem už jsem tady pár aut nastříkal svých, nikomu to nedělám tohleto, protože to se nedělá za peníze vůbec ani náhodou. takže pár aut už jsem tady takhle nastříkal a vím jak krásně se tenhle ten druh barvy slešťuje, takže z těch stejkanců vůbec nemám strach, protože to se vybrousí a vyleští a nikdo se ničeho nevšimne, pokud vás na to neupozorním. A kdyby tam náhodou někde něco zůstalo, tak to auto přijde polepit, že jo, tak nějak, takže to schováme samolepkama. Takže jakoby závěrem jsem pozitivně naladěný, dodávka je nalakovaná, je modrá, ale dík bavoráku. A já jsem se dneska už vrhnul tak nějak do skládání. Začal jsem tím, že vlastně, než jsme to rozebrali, tak jsem si koupil takovouhle krásnou sadu zámků. Jsou tam vlastně úplně všechny zámky, spínačka, nádrž, dva klíče. A jelikož spínačka trošku blbla, zámky, klasická nemoc Fordu s tímhletím retardovaným klíčem, tak nešlo to odemknout. Všechny dveře šly zamknout, žádný už nešly odemknout, což by byla docela prikérka. Kapota se odevírala šroubovákem, protože tam to bylo rozvrtaný. No prostě hrůza. Takže jsem koupil tuhle tu celou sadu na celý auto, kterou mi mimochodem taky dodali autodíly Sodoma. Za docela příznivou cenu, takže paráda. Tak jsem už začal vyměňovat, tady třeba jako například jsem udělal už ten novej zámek kapoty a teď schválně jestli to půjde, já jsem to ještě neskoušel, teď jsem to zabouch. Tak když tak budu naštvaný v přímém přenose, na jednu stranu by to mělo odsvaknout, výborně, a na druhou stranu se to uvolní jako pojistka a zvedne se to nahoru, na to mám málo rukou teďka. Dobrý, tak jo, takže já jdu pokračovat, to jenom abyste viděli, nebudu to před váma tajit, není to úplně v topu, ale je to nalitý. A teď tohle to všechno, musím vrátit zpátky na to auto. Tak já jdu na to a postupně jak to bude vznikat, tak vám ještě tak zase něco natočím. A já z toho mám fakt radost. Jsem rád, že se nám to povedlo, že ten víkend, že jsme to dali. Bylo to hrozný maraton náročný, ale je to tam. Teď to nechám tak, jak říkám, tak týden 14 dní vytvrdnout. A pak sleštím ty stejkance a bude to úplně v pohodě. Co dáš ty? Co děláš? Co vymlouvá, proč nemá motor? No a? Co vymlouvá, proč ještě nemá motor? No dobře, tak jako když už jsem to teďka zapnul, tak práce na krasovém Passatu trošičku stojí, čekáme na písty, tak máme něco předtočeného, tak to vám pak zase nahážeme, ale asi spíš až ten motor bude hotový, ať to má nějaký spát a nemusíte čekat stejně dlouho jako my. Akce dodávka. V pátek jsme s ní přijeli s Bílou, dneska je úterý. Jo, úterý. Dneska je úterek. To ještě trošičku víc rozsvítím. Ke stejkancům jsem se přihozal už včera. A takhle to vypadá dneska. A ke všem. Ke všem. Jo. A kde bude ten surfář? Nahoře. Tam jsem říkal taky. Takže to jsem se přiznal, že mi to steklo. Tyhle dveře zavřu. Ty nejsou nastříkaný zevnitř, to se klidně taky přiznám. Ale to už jsem vám povědal, že
že je chci nový. A zatím se mi nějak nepodařilo kloudně sehnat. Takže jsme zatím zvolili variantu toho, že jsme je nastříkali aspoň zvenku, ať to auto vypadá a budeme skánět dál, až se seženeme taky polejem, barva nám zbyla, takže budeme mít stejný odstín, nebude problém. Ale dneska jsme se na to vrhli, tady s Karlosem a s Kubajzem a doskládali jsme to. Chyběl nám zadek, on je tady tak asi tma, ale nalepili jsme v okno, to je ještě přilepený páskama, aby nikam nesjíždělo. Doskládali se světla, veškerý tyhle píčusoviny na dveřích, kraviny. Jsem řekl docela zprostý slovo, já nemluvím zprostě do videí. A SPZ-ka, osvětlení SPZ-ky, nárazník, všechny 3, 4, 5, 5 částí má, takže všech jeho 5 částí. Takže auto je seskládaný, sakum prdum hotový. Nalepili jsme si ještě tuningovou clonu proti slunku, aby to bylo jak bavorák, ten má taky. A hotovo! Zítra je teda středa, úřední den, na úřad přepsat barvu a se vrátím, tak zařeším nějaký pneumatiky, protože v neděli máme ježdění v Sosnoví na tom dakarském setkání, tak aby jsme to měli připravený a můžeme mazat. Takže já díky všem, co se na tom podíleli za pomoc, i jemu. A si to vyberu. Jo, ty si to vybereš, no, to ještě ta akce pasat, to ještě bude pokračovat. Takže doufám, že už na cestách nás uvidíte pěkně, že už to bude jasný, že jedem. Samozřejmě takhle ještě úplně není ta finální podoba, teď je to celý čistý. Počkáme těch 14 dní, než vytvrdne ta barva, aby jsme mohli sleštit ty moje neduhy, co jsem na tom nadělal. A až se to udělá, tak se dodávka polepí. Samozřejmě hodíme si tam svoje loga, hodíme tam loga našich partnerů a bude to prostě k sobě ladit. Bude to vypadat jako ten bávorák, co to poveze. Já jsem spokojený, mám radost, já jsem vždycky chtěl, aby to prostě k sobě takhle sedělo celý a byla pěkná souprava, takže dobrý. Takže do nás uvidí na cestách, mávat troubit a my to dneska balíme a jdeme domů, viď?